kolí, které jsou prostě 15 cm tlustý, s vnitřníma zatočený do kruhu, že vlastně ten DF je točený. Překližky, zaplahybaní a dovnitř jsou daný vitriny. Uprostřed jsou ještě vitriny. Speciální vitriny. Speciální vitriny se štrucama prostě a takhle. Koncepce výstavního projektu se vlastně zpočátku snažila vyrovnat s problémem, že do relativně malého prostoru musíme zakomponovat nebo dostat spoustu témat. Od vlastně počátku natáčení v provizorních prostorách až po profesionální kino. S tímto jsme se vlastně snažili vyrovnat způsobem, že celá výstava je koncipována jako filmařský ateliér, v kterém jsou sestaveny různým způsobem rekvizity, které vlastně jednotlivé období představují a při určitém záběru pohledu si vlastně umíme to jednotlivé téma zobrazit a popsat. Výstavní sál by byl ideální a ještě ideálnější v případě, kdyby byl tak 5x větší, splňuje vlastně veškeré předpoklady pro představení filmového ateliéru. Má stropní osvětlení, strop je vysoký, bílé, prázdné stěny, takže ideální prostor, ale bohužel malý. Doba mě milá, začátek století a první polovina, takže celý tohleto retro téma, to všechno je tak inspirující a plakáty, které jsem měl v ruce, ze kterých jsem mohl vycházet, tak to je natolik inspirující, že nebylo třeba hledat nic dalšího. To vždycky je závislý na týmu, který výstavu připravuje, autoři, instituce jako taková, samozřejmě architekt, naprosto mimořádně, skvělý. Nemohu si je vynachválit. Jedná se o jednu z největších výstav Národního technického muzea v letošním roce, na které spolupracujeme mimo jiné také s Národním filmovým archivem. A výstava se koná u příležitosti 120 let od první filmové projekce v českých zemích. Návštěvníci se mohou těšit na objevy a vynálezy, které vedly k objevu kinematografu. Mohou se těšit na prezentaci prvních kočovných kinematografů, na zakládání prvních stálých kin, mohou se těšit na představení zakladatelských osobností české kinematografie. Vzhledem k tomu, že na výstavě spolupracujeme s řadou institucí, tak ta příprava je o něco složitější než v předchozích případech, ale vzhledem k tomu, že jsme začali s poměrně dobrým časovým předstihem, takže vývoj a spolupráce s ostatními kolegy je, bych řekl, téměř příkladná. Je to spousta práce. Teď třeba tady porovnávám titul popisky, jestli máme popisky ke všem inventárním číslům a všechny popisky do katalogu. Mám radost, protože jsme měli velká očekávání a myslím si, že vlastně ten průběh té výstavy i výsledek té výstavy, že je splní. Největší radost mám, že si myslím, že se nám podařilo ve spolupráci s architektkou a s grafikem vytvořit skvělou atmosféru pro naše sbírkové předměty. A myslím si, že máme co nabídnout našemu návštěvníkovi, protože může vidět jednak téměř životní velikosti putovní kinematograf Aloise Boudy,
scénu, tak jak se natáčely dřív filmy, tak scénu z natáčení přímo v Pavlačovém domě. A taková perlička poprvé uvidí oživlé chronofotografie Marie. Stačí světilko. Myslím, že výstava bude moc hezká, prostor hezký, grafika bude pěkná, exponáty jsou hezký. Doufejme, že i projekce, která tady bude, bude mít úspěch a myslím si, že to bude pro diváky velice lákavý. Tak já si myslím, že výstava Karel IV., který máme, je pěkná, ale na závěr roku to bude určitě bomba. Výstava Český kinematograf je jeden z klíčových projektů Národního technického muzea v letošním roce. Je to výstava, kterou jsme připravili jako poctu těm našim významným kinematografům, jako byl například Jan Kříženecký, anebo také je třeba vzpomenout i našeho kurátora, pana Brichtu, který vlastně se zasloužil o to, že to je vlastně byla vůbec první expozice kinematografie v této budově zde na Letné. Zároveň v rámci expozice představujeme také úplně čerstvou památku UNESCO movitého kulturního dědictví a to je vlastně nejstarší dochovaný fragment filmu od francouzského tvůrce Reynolda.